že to bude dobře. Jo. Zabalený je to dobře. Jú, ty jsou velký. Jú. Ne! Prasklý hrníček. Ne! Prasklý ucho, to už slyším, jak to. Zabalený to je, ale stejně. Ne! Pane bože, já mám smůlu. Ne. Takže čau lidi, vítá vás Studio Hruška. Tohle je naše první video, ale doufám, že se ho užijete. A dneska tady máme challenge. Za každý hit v Hollow Knight dostanu tímhle obřím plešákem přes hlavu. Dobrý den, já jsem Krištof. Já jsem Kuba. A dneska si zahrajeme teda ten Hollow Knight. Tak jo, jdem na to. Dejte mi follow na Instagram. My jdeme hrát Hollow Knight a já nemůžu najít Hollow Knight, kámo. Jsme tady. Jinak, Nafunguje mikrofon. Funguje. Ne, no. Ale, jestli umřeš, tak uděláme tutoriál, jak si uvařit masíčko. Akorát, že uvaříme kubu. Ježíš. Ale fakt dobrý čan. Jako přes celou hru je to prostě dobrý čan. Dokud se nedostaneme k Hornet, nejdem spát. Někdy uděláme livestream. Dokud nedojdem do City of Tears, třeba, nebo někam dál, že zase dáme úplně novou hru. A dokud se tam nedostane, nebo klidně jiný hry uděláme. Jo, tohle bude rozhodně gaming kanál a já milé rád budu součástí toho. Tak Já taky. nechte Já do komentářů. Ano, doporučujte nám samozřejmě nápad na něj. Mám hodně. Jako, wow. To, Co za rozdíl? Ne, Jaroslavi. Ne. Kamo, jdeme rovnou na bossa. Já chci být zničený, absolutně. ti kladíme. Ne!
To naelektrinoval, vole, vlasy. Dva celkově. Dobrý, tak tady ten teda ne. Mě stopávají oči. Počkej. Ale vážně, jdeme do lázně. To je vážně. Já si vemu tento a 10 smrtí na streamu, až bude někdy dál, a zahraj se Silkson, reálně. 10 smrtí, rozmlátím jeho i celou tady tu místnost. Ne. Pak moje orgány prodáš na internetu. Pokud. A je tady Postman. Já kladívám se trku. Meganoj! To je třeba Meganoj jako byl. Já si věřím, já jsem profesionál. Ok. Co? Dáme to, ten hardcore. Náš mikrofon! Náš mikrofon to vzdal! Jeden přijal to klobásu, počil. Ne! To! Ty to dáme do prdele. Náš mikrofon to silně nezvládá, takže... Krása, úplně rozvláštěný. On nerozvláštěný, ne? Ne! Ne! Já jsem dostala do přísta. Ne, prosím, ne. Prosím, ne, stop! Nepomož! To mega mají. Trochu. Ale Debil, to byli tak nevím, City Crash, jo, to je to, aby jsme se odemkli ten City of Tears. Jo, to je sice... To jsem udělal teď. To jsi úplně profesionál, kámo. Ok, Ulička. Počkej, ale... Tam jdeš? Ne? Na druhou stranu. Ne. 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 Ale peníze. 200? Já tak si pojď masíčku. Ne, masíčku se nebudeme. Píšeme si dalšího bossa. Tak jdeme si získat abilitku. A naším challenge je teda, že nejdeme spát, dokud neporazíme Horna. Zároveň. Ano. Námino. Teď můžu. Super, tohle ten mák. Trdum.
Sebrat. Dobré, mám to. Ano. Já jsem černokněžník. A to jsem tak, Ne, to nesmíš. To je vůbec, kámo. Spadla, pak ti svíclo. Jsou dva? A já jsem se nevšiml. Ne! Nemůžeš to... nebo mě to káže. Ale to nekazím schválně, já jsem prostě kamo na videu úplnej demen. Vezli to. Vlastně se jmenuje Baldur. To Elke Baldur. Vezmi na mě své dítě. Easy. Zmysnej, že? No já půjdu hodně. Nevím, jsou ketchup, to je čár. To je celkem dobrý čár. Otevři! Tak to já nesnáším. Co by mohl ploumat? Takže mám. Ale oni ke mně nejdou. Oni ke mně nejdou, tak... Teď budeš to trpět, když jsou tady. Dupy, kámo. Hej, zůstaň na jednom místě, já to už na to nepůjde tam. A oni tady ještě dolítávají, čím na něj. Mě dal ty dupy, mě dal ty velký dupy. No, to je trapný, jako. Ale dobrý. 10 000 lajků, Prosím. Lajků budu. Ne, já si dám na písku. Já to třeba úplně nenávím. Když si udělala relaci třeba. Tomu to bude hodně. To je třeba balku, kterého nějakého neznámého dobu, že tam legálně moc. To je těžký. Zahrál jsem Radiance na první pokus. Neříkej mi. Je to vždycky vůbec elektrizuje vlasy, kámo. Super elektroman, vole. Ale dobrý, ale on ještě porodí. To je to blbý. Ty vole, ještě přímo na mě ty dupy porodí. Čum. On se ještě roztrhne. Čum, kolik dup ona porodí. Čum. The last star, jak mu děda večera. Co? Kam si jistý, že to děda? Možná mám takovou. Ne, kecám, nemá. To je jedno kolik je. To nevadí. Ještě 2 očky převáhy. Je to nejvíc otravný. Počkej. Ale jestli mě takhle bude přežovat, tak já rozpadám. Já už si vole. Tak to dělej po perku. Dělej to po kleši. Clash of the Hollow Knight.
It was at this moment that he knew. He fucked up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Finish her! No, my se nedostanu k horné, tak počkej mě rozklepat. Co? Ano, vy máte. Jo, ty vypadáš, jak takový ten, jo, ty vypadáš jak Valfreda, kámo. Kámo, náš vás, a tak jsme video, a potom kámo. To se nedá počítat na hodce. Ale uvidíte si tě. To jo. Nežvy more! Jako... Nedalo, nemá. Akala, man. Vůbec to se nedojímalo momentálně. Tak je čau. Kolik? Jeden, fakt jeden. Dostal jsem jenom jeden hit. A koko dává všechno všechno. Já jsem si. Dobrý, a teďka jdeme dolů. Za horné. Jdeme za horné. Za horné. Já teďka přijdu na piláše. No, máš tam pravdu. Dobrý, teďka nemůžu dát pasku a to. No, teďka to a jdeme za horné. Já dostanu tady. Kána! Co? Prostě Halín. I-A. Karama, šo, I-A. Karama! Karama! Ha! Šo! Ha! Dobrý, děláte sound efekty sám. Edina! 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 Šo! Šo! Ha!
to trochu pozadí. Edina! Edina! Co? Já vždycky udělám tady tu někam odchytu. Ne, ale... ne, to ale... Edina! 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 Já dostanu to začíná líbit, to mě přestává. Já nebudu, no nebudu, no. To budu mrtvý. Edino! Já dostanu kombíčku, kámo. Edina! Ne. Ne. Kristofe, ne. Kristofe, ale už je mrtvá. Počkej, je mrtvá. Takže mrtvá, chápeš. A tam to ukončíme. A dám ty desítky na nic, ne? 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Dobrý. Dámy a pánové, toto je normálně, řeknu vám vtip. Víte, proč hokejisti brdí potichu? Aby to nebylo zakázané uvolnění. Oh no, gringe! Tak. Dámy a pánové, dejte odběr, like, takže kdyby náhodou můj Instagram, Krištof Plaček, ano, Twitch, Krpár 653 a Xko, myslím, že taky Krpár 653. Máte to propojený s tím Twitchem, máte tam můj odkaz. Takže to je bylo asi všechno. Doufám, že jste si video užili. A jste to mamce. Čau.